a holky, teď, budu pistolet. Ne, já jsem říkala, říkala, připravte se. Honem! Já jsem byla o tou čáty, je a to je vedle mě, pokrásný. A už jsme šli. A jestli říkám, že ještě je. Říkáte, proč běžej? Utíkáme tam, leží. Honem, utíkej, utíkej! Jedem! Hezky! Pozor, Barunko, natáhni tam tu hadici. Dobrý, můžem! Už jde voda. Už jde voda.